Moment. Tohle nevypadá jako příprava na koncert. Dávaj, okurko, vyzralej. Tahni. Skoro večer je tady koncert. Co? Skoro večer je tady koncert? No. Bych si s váma dal, co? Nějaký? Jo. Jsme tady sami dva, veď? Máš něco? Třeba basu nebo tak něco? Basu? Jo. Tu mám! Vydrž, tak to zařídím. No. Nazdar. Tak kde paseš? Já tebe čekám v kloubu. No, jsem tady zase první a jsem tady zase sám. Nikdo tady není, vykašlili jste se na mě. Je tady akorát nějaký ožralý okurka, co se tady válí po zemi. Takže koukej dorazit, nebo vole, tady za tebe mám náhradu. Dělej. Tak, ještě ten druhej. Nazdar! Co děláš? No, vařím, že... A nebo vole, ani mi to neříkej. A koukej na kus tak a plavu, ty teplamete! Máme koncert! Všechno v pohodě? No jasně, jasně. Tak pokračuj. Co ty děláš? Fuj, ty jsi teda hnusnej. On tak nevím.